Au, kurva, moje prdel, vole, au. Čavery, ty hajzle jeden. Pojď blíž, potřebuji ti něco říct. Víš, jak jsme včera nakupovali ty věci v Kauflandu? Na tu skrytou party, ty hajzle. Všechno jsi to posral, prozradil jsi to, vole. Nechal si účtenku ležet na zemi, našla tu Megmelínová. Chápeš, jaký to je průser, ty vole, oni nás vyhodí. Oba dva, kurva, ty vole! Oni mě vyhodí! Já nemám nic. Kurva, ale já to vyřeším, kurva! Já musím nějaký plán doslat! Prostě tu party uděláme. Já jsem všechny peníze utratil za chlast, takže musím teďkon hodně pracovat. Prostě to zaříď. Já to zařídím, prostě ta party bude. Ale toho, ty píčo. To je čurák. To je někdo měl, víc? Nazdar, Čikoško. Zatancujem si, ty seš ten správný. Jo, jdeme, Hermiono, jo, jdeme, já vím. Ty vole, to je míč. Jo. A mě ten píč políbil. On mě políbil, viděli jste to? Kurva, viděli? Viděli jsme úplný hovno, ty krávo, vole. Ty píčo! Nemluv se mnou, ty hovno. Já jsem skončil. Ty píčo! Kurva! Píčo, kurva! Píčo! Kurva, už tě bolí z tebe, losí chvíli, kurva. Sedu na tebe, čuráku. Máte Sigma? Drž píčo. Co se ti kurva udělala, vole? Do prdele zase. Ty vole. Neser se na mě! Ty hovno, já jsem nic neudělala. Pochop to, vole. Chtěla jsem tancovat s někým jiným, protože ty seš jenom tlustý prase, vole. Už tě sereš do prdele. Pochop to, ty hajzle. Jdeš homo! Chtěl jsem, aby jsi vzala ty červený šaty! Hej! Ty hajzle. Sorry, Bože, sorry. Já jsem si je chtěla vzít, ale postrala jsem si je. Jdeš píču hnědá! Kurva. S dovolením mi nešají na prdel, jo? Sorry.